Hezký dobrý den, startuje Česká tajenka. Doufám, že pohodlně sedíte a že budete hádat společně s námi a že budete třeba stejně úspěšní jako naši dnešní soutěžící. Dovolte mi, abych přivítal Frantu a také Pavla. Pánové, dobrý den i vám. S Pavlem se známe. Pavel totiž v minulém kole vypadl, to bylo po čtvrté, co jste tady byl, ale soupeřka si vzala peníze, tudíž dala možnost Pavlovi, aby se vrátil, a vy jste využil tu poslední šanci, abyste se mohl vrátit, a tudíž jste zpět. Když jste sledoval, jak to vlastně dopadlo s paní Ludmilou, měl jste radost, že se vrátíte? To víte, že jo, ale ona byla, paní Ludmila, skutečně velice dobrá. Ona vás porazila o pouhých 250 bodů. No, stačí. Ale porazila. Ale mám pro vás trošku špatnou zprávu. Dnes po páté je to úplně naposledy. To znamená, kdybyste vyhrál, tak všechno, co vyhrajete, to si berete domů. A propo, tu obálku bych s dovolením ještě chtěl. Vy tam máte 14 000 korun a k tomu nějaké drobné. Je tady u mě jako v trezoru. Vůbec se nebojte. Pan Pavel, dnešní soutěžící. A musím říct, tak trochu skrytý šampion. O Frantovi nevíme nic. Franto, dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijel? Jsem z Mělníka. Vy jste z Mělníka? Ano. Je mi 32 let. To znamená v nejlepších letech, stejně jako my všichni tady. Pracuji jako elektrikář. Silno nebo slaboproud? Tak. To je dneska jedno, jo? Smíšený. Smíšený, takže děláte i... Slabo i silno. Tak jste univerzál. Elektrikář, univerzál. Asi tak. Dobře. Vaše koníčky? Máte ženu, máte děti? Mám partnerku. Koníčky, bojové sporty. Vy děláte bojové sporty? Dělal jsem, ale tak... Aikido, karate? Něco podobného. Judo? Co jste dělal konkrétně? No, tak bylo to takový smíšený, spíš jako... Kraft maga nebo co? Něco na ten způsob. No, řekněte konkrétně, ne, vy jste tajemné, tak kolem toho vrůčíte. Nechci to rozvádět, mám rád bojový sporty, tak. Aha, proto i ten sestřih? Ne, to byla taková včerejší nehoda. Počkejte. Pracovní. Jaká doufám, že nic se silno nebo slabo proudem. Ne. Prostě nehoda. Teda z vás nic nedostanu. Prostě nehoda a nebudu rozvádět sporty, ale já vám nechám vaše tajemství. O to více budeme koncentrovat na to, co nás čeká. Ano. Pánové, stará Praha. Obecně Prahu máte rádi? Vy z Brna, z Bystrce, od Príglu? Od Príglu. Máme rádi Prahu, je to holt krásné město. Co vás na Praze nejvíc baví? Které místo je pro vás úplně to nejlepší? No, tak já bych řekl, že staré město židovské, tam to židovské Josefov. Ano. Vy jste si naposledy vychutnal Prahu v procházce. Víte, já jsem se jezdíval tolikrát na služební cesty, že jako... A mně to stačí spíš tak jako v myšlenkách, že tak nepotřebuju jako to tak nutně oživovat procházkou. A co František? Co se vám na Praze nejvíc líbí? Které místo? No, nemám tady nic, něco oblíbeného. A nebudeme to rozvádět. Nebudeme se do větších akcí. Asi tak. Dobře, stará Praha, první zadání, první tajenka. Pánové, jdeme na to. Ve staré Praze nebylo jen blaze, ale taky spousta neřesti, prostitutek a pasáků. Co o nich z Rakouska psali novináři? Pavle. N jako Norbert. T jako Tomáš. P jako Pavel. R jako Rudolf. Už můžu toto tak. O máte jako... Máte 50, můžete. O jako Olina. A jako Aneška. E jako Ivan. E jako Eva. E jako Eva, tak to je dobře. S jako Saša. K jako Karel. Co psali novináři o pražských pasácích? C jako Cecílie. M jako Marta. První tajenka skoro odhalena. I jako Ivan. Ano. Č jako Čeněk, H jako Hana, ano. Š jako Šárka, Ž jako Žaneta. Vy jste nedal Františkovi ani jednu přihrávku. Měl jste solo, ale vyplatilo se, co o pražských pasácích psali z Rakouska novináři. Pražští pasáci se kromě práce neštítí ničeho. To je naše tajenka. Franto,
teď konečně něco řeknete. Je to na vás. A další zadání i pro vás, pochopitelně i pro Pavla. I z dalších článků se dalo vyčíst, že pasáci byli kluci čiperní. Franto. Za A. A. Jako a ještě nemůžete. Jo, a. Potřebuju souhlásky. Jo. Ach, karadatana. Jasně. Jako chameleon. Ano, je tam? Není. Není. Škoda, Pavle. A jako Adam. E jako Eva. P jako Pavel. S jako Sisel. Sisel. Sipat. Slavěna. C jako Cecil. K. I jako Ivan. K jako Karel. Ano. J jako Jan. Š jako Šárka. M jako Marie. Pasáci byli kluci čiperní. Zkusíme jako, N jako Norbert. N jako Norbert je tam dvakrát. 2:10. Zatím to je jako Tomáš. Ano, zatím je to Pavlova spanilá jízda. Jako Zuzana. L jako Ludvík. E už bylo. Ano. Tak jak to je u těch pasáků, kluků čiperných? Písmeno, anebo budeme hádat? Františku? No, tak já to přenechám. Pavle, jste na tahu vy pořád. Tak R jako Rudolf. Ano. Tvrdé I, Y. A to tam zrovna není. Františku. Aspoň písmeno. Musíte souhlásku, ještě ne samohlásku, zatím máte nulu. Co tam asi chybí za písmeno? Y. Ne. Oj. To je samohláska. Pardon. Nic se nestalo. Chápu trému, chápu nervozitu. Zkuste souhlásku. Co by tam... A nebo můžete zkusit hádat. I z další článku se dalo vyčíst, že pasáci byli kluci čiperní. Co zkusíme? Františku. Nic mi napadá. Františku, dobrotu. Můžu hádat? Pavle, vy to rozseknete. Dáte prostor Pavlovi, aby hádal? Ano. Dobře, tak pojďme na to. Jako vedlejší zaměstnání mají pasáci hazard. Františku, co vy na to? Má pravdu. Pan Pavel má pravdu? No, samozřejmě. Jasně, že má pravdu. Výborně, gratuluji vám. Teda vy máte těch bodů. Pojďme dál na další citát ze Staré Prahy, který se týká, kde byste tak mohli před 100 lety tyhle lidičky potkat, to znamená pasáky, prostitutky a tak dále a tak dále. Pavle. A jako Adam. Teď je to správně. E jako Eva. I jako Ivan. O jako Olina. T jako Tomáš. Časový limit vypršel. Tomu se říká Pavlova spanilá jízda. 6400 bodů. Františku, vy tam máte nulu. Nebojte se, druhé kolo, třetí kolo před námi, já doufám, že tam už nula svítit nebude. Teď už ale, a ať je to pro vás motivace, budu nabízet ceny. A těsně předtím, než ty ceny všechny vyskládám sem nahoru, tak musíme samozřejmě připomenout tu tajenku, jaká byla. A kde byste tak mohli před 100 lety tyhle lidičky potkat? Pavle, Franto, pomůžete mi. Nejčastěji v Celetné, přímo u prašné brány. Pánové, takhle je to správně. Ale teď, Pavle, pro vás nabízím knihy Tomáš Baťa Zblízka a Osudy hvězd stříbrného plátna z nakladatelství Omega. Do soutěže věnovali knihy Dobrovský. Následně hra, kterou už asi máte doma, snad jednou nebo dvakrát. Víceúrovňová logická hra Vikingové v bouři do soutěže věnovala společnost Mindok. No a pak třetí balíček, kosmetiku snad už doma taky máte. Tentokrát se ovšem jedná o balíček kosmetiky Žaja, pomerančové máslo. Věnovala firma Žaja. Hlavní účinnou složkou je pomerančové máslo. Tato řada je určena pro všechny druhy pokožky a nádherně svěže voní.
Nebudu si to ani představovat samou radostí. Tedy, co vy zvolíte? Máme 5 možností. 1, 2, 3, 4, 5, je tam dvakrát nic. Jestli řeknete trojka a tam nic nebude. Já řeknu dvojku. Dvojku řeknete, tak co tam bude? Nic. Co mi to děláte? Pavle, nevadí, ještě jsou před námi 2 soutěžní kola. Možná budete mít ještě možnost, že budete bojovat o tyto ceny, kterých mám dnes opravdu požehnaně. Pánové a vážení milí televizní diváci, televize Barrandov. Tohle je Česká tajenka a společně teď vstoupíme do druhého soutěžního kola. Startuje druhé soutěžní kolo. Proti sobě stojí pan Pavel a František. František se teď už nažhavil a nastartoval do druhého kola, tak uvidíme, jak to dopadne. V každém případě Pavel vede, má 6400 bodů. Franta zatím nic moc, ale ono se vše v dobré obrátí. A propo, teď máte tu nejlepší šanci, začínáte. Ale téma Winston Churchill. Jsou citáty moudré a jsou citáty vtipné. A jsou i obojí, jako ty, co má na svědomí Winston Churchill. Františku, pokračujete. S jako Staně. S jako Standa, ano. Dobře. Souhlas. Hana. Hana. Hana, výborně. Oh. Zrovna není, škoda. Ale máte už 50 bodů, dobrý začátek. Pavle. N jako Natasha. T jako Tomáš. M jako Marie. P jako Pavel. Ano. A jako Alena. E jako Eva. V jako Vladimír. Něké I. C jako Cecil. To ne. Františku, teď máte vy prostor. A ještě musíte souhlásky. Ch jako chameleon. Ch jako chameleon. Je tam, máte 100 bodů, pojďte dál. Pardon. Nic se nestalo. Souhlásku, ne samohlásku. Jo, jasně. D jako David. D. Zrovna není. Vy máte smůlu. Pavle. O jako Olina. L jako Libuše, K jako Karel, citát U jako Churchilla. U Uršula, nebo jako Úhoř, Č jako Čeněk. A můžeme možná hádat, kdo by chtěl. Františku, vy to můžete zkusit, kdybyste věděl. Prosím, písmeno. Tvrdé Y. Je tam, výborně. R jako Rudolf. Ano. Ř jako Řeřicha. K tomu nemám, co bych dodal, ještě to prosím přečtěte. Když jste v tom... Řečník má vyčerpat téma, nikoli v posluchače. Nikoli posluchače. Správně. Tak pravil Winston Churchill. Jedeme na další citát tohoto velkého muže. Churchill byl znám svou mizernou životosprávou, včetně záliby v pití. Pavle, vy pokračujete. Něké I... S jako Svatava. Františku, jdeme na to. D jako David. Je tam, ano. Souhlásku. H jako Hana. Jo, 300 bodů. S jako Sára. Zase těsně vedle. P Pavle. Jako Pavel. Máte zase šanci, Franto. Ch jako chameleon. Zase a to vaše ch, já vám dám to ch. Pavle. O jako Olina. A jako Adam. E jako Eva. Citát Winstona Churchilla. Týká se N jako Natasha. Ž jako Žaneta. L jako Libuše. K jako Karel. M jako Marie. Můžeme hádat, jestliže tušíme, pánové. Minuta 15 dokonce. V jako Vlasta. C
C jako Cecil. Výborně. Z jako Zuzana. R jako Rudolf. Zase spanilá jízda. Vy jste jako Messi ve fotbale. Churchill byl znám svou mizernou životosprávou, včetně záliby v pití. Alkohol mi rozhodně více dal, než vzal. Františku, teď to vemte do svých rukou a ukažte, jak budete fungovat. A ještě poslední okřídlený citát britského ministerského předsedy. Františku, na vás je to. Máte 300 bodů, takže ještě pořád, ještě souhlásky. D jako Dana. Máte dneska smůlu. Pavle. P jako Petr. N jako Nataša. T jako Tomáš. E jako Eva. A jako Aleš. Františku, jdeme na to? S jako Sára. Taky nic. Hej. To vám se nedá dneska. Vy si stojíte na kabelu, ne? Pozor. Ne. Jdeme dál. R 4. jako Řepa. I jako Ivan. Končíme. Končíme druhé soutěžní kolo. Františku, vy jste získal 300 bodů. 300 bodů, to je dobře. Ale Pavel, 6100. Byl jste trošku horší než v kole prvním, ale ještě nám pořád není úplně známa ta třetí tajenka, ten třetí citát britského ministerského předsedy Winstona Churchilla společnými silami. Nepřítel mého nepřítele. Počkejte, necháme Františka, Franto. No, nepřítel mého nepřítele je můj přítel. No, a proč jste to neřekl? No, je to... Víte, kolik byste měl vodů? Krátku. Franto, že byste vyskočil z toho kabelu, na kterém jste si stál. Teď už to bude fungovat. Dobrá, teď musím odměnit vítěze druhého soutěžního kola. Pavel už to velice dobře zná, taky spoustu těch cen má, protože dnes je tady bohužel po páté a naposledy, ale vy si to užíváte, že jo? Ale jo, teď už jo. To je velmi dobře, já myslím, že od začátku. Tedy nabízím knihy Tomáš Baťa Zblízka a Osudy hvězd stříbrného plátna z nakladatelství Omega. Do soutěže věnovali knihy Dobrovský. Dále nabízím víceúrovňovou logickou hru Vikingové v bouři. Do soutěže věnovala společnost Mindok. A pak tady máme balíček kosmetiky Žaja. Pomerančové máslo, věnovala firma Žaja. Hlavní účinnou složkou je pomerančové máslo. Tato řada je určená pro všechny druhy pokožky a nádherně svěže voní. Co zvolíte? Jedno nic už jste si vybral, Pavle. Prosím, jedničku, trojku, čtyřku nebo pětku? Čtverku. Uvidíme. Kosmetika. Máte krásnou taštičku a spoustu produktů od firmy Žaja, která věnovala právě tuto cenu. Před námi je třetí soutěžní kolo. Františku, už jste se zahřál? Teď to tady všechno rozsekáte, teda nemyslím fyzicky, studio ne, to máme pěkné, ale myslím jako, že písmenka tam nasypete. Možná. Já myslím, že jo, ale vy máte pekelnou smůlu, vždycky dáte písmenko a to ch, snad třikrát nevyšlo, ne? No tak, jak se to říká, štěstí v lásce, neštěstí vyhrané. Jo, takže vy jste zamilován, maximálně, je to tak? Dá se říct. No tak to vám samozřejmě přeju a to už, no... Nebudeme se do toho pouštět. Pánové, před námi třetí soutěžní kolo a my se do něj společně vypravíme. Jdeme na to. Sledujete Českou tajenku, sledujete televizi Barrandov a v rámci České tajenky jdeme do třetího kola. Pan Pavel se jeví jako naprostý šampion, dnes je tady po páté a bohužel naposledy, ale váš bodový zisk 12 500. Musím říct, že po druhém kole je rekordní, to jsme nikdy nedosáhli tuhle hranici, že ne? Nevím. Já myslím, že ne. František se zahřívá 300 bodů, ale teď myslím, Franto, že téma bude blíž k vašemu na Tyrellu. F1 a Sebastian Vettel. Co vy na to? Sledujete F1? Nesleduju. Nesledujete. Uvidíme, jak to dopadne. Pavle, vy jste se díval občas na závody. Znáte Sebastiana Vettela? No, něco říká. No, taky to je čtyřnásobný šampion Formule 1. No a když se bavíme o tomto čtyřnásobném šampionovi F1, tak ten má celkem jasno, co je před každým závodem klíčové. Startujeme první tajenku. Pavle, vy jste na tahu. N jako Nataša. T jako Tomáš. S jako Soňa. P jako Petr. K jako Karel a můžeme samohlásky A jako Aleš. Už to můžete režírovat. E jako Eva. O jako Olina. I, měkké I.
J jako Jana. Ano. R jako Rudolf. Teď jste se zastavil. Františku. D. Jako? D jako David. S jako Saša. Jo, pardon. Tak už tam je. Bohužel. Pavle. Z jako Zuzana. V jako Vlasta. B jako Božena. U jako Uršula. Ano. Ř jako Řepa. L jako Láďa. M jako Marie. 3.25, to je čas do konce. A chcete hádat? Tvrdé Y. Výborně. Dobře se. Č jako Čeněk. Vy si s tím hrajete nádherně. Tedy čtyřnásobný šampion Formule 1 má celkem jasno, co je před každým závodem klíčové. Můžu vás poprosit? Dobře se vymočit, jinak budete v závodě pod tlakem. Skvěle, píšu vám velkou jedničku na vysvědčení. Františku, co je nutné pro dobrý spánek? Co říká Sebastian Vettel? Jdete na to. Písmo D jako Dana. Jedno tam je. S jako Saša. Zase nic. Ne. Pavle. T jako Tomáš. P jako Petr. Františku. H jako Hana. N jako Norbert. A jako Adam. E jako Eva. O jako Olina. L jako Ludvík. M jako Marie. Já už vás ani nepřerušuji, já vím, že vy jedete. Jako vlak. B jako Božena. I to je správná volba. Y. U jako Uršula. V jako Vlasta. Je jako Jan. Co je nutné pro dobrý spánek? Co říká Sebastian Vettel? K jako Karel. Ano. Žet jako Žaneta. I měkké I. Dobře, když jinak nedáte. Co je dobré a nutné pro dobrý spánek? Být unavený. Je to někdy těžké, ale já to umím, říká Sebastian Vettel. Minuta a 16 vteřin do konce. Pavle, jste zase na tahu. Aha. Co to dneska užíváte? P jako Pavel. N jako Nataša. Co je nejdůležitější na cestách? T jako Tomáš. S jako Simona. A jako Aleš. Y. C jako Cecílie, E jako Eva, O jako Olina, V jako Václav, měkké I, Ž jako Žaneta. Nechte taky Frantu. Pokračujte nám samozřejmě. D jako Dana, K jako Karel, M jako Marie, U jako Uršula. Pavle, co je nejdůležitější na cestách? A teď mi to, Frantu, aspoň přečtěte. Ať něco řeknete. Ať tady jenom tak nestojíte. Cestovní pas, to ostatní vždycky můžete koupit. Ano, je to tak. Cestovní pas, to ostatní vždycky můžete koupit. Vítězem třetího soutěžní kola se stává Pavel. 8500 bodů. Pavle, já mám návrh. Víte co? Co kdybychom tu českou tajenku přejmenovali na Pavlovu českou tajenku? Co vy na to? Už ne. Teď už to by se museli sehnat na příští kolo jinýho Pavla. Změna je život. Že byste to místo mě moderoval, režíroval, sám byste si to uhádl. Všechno je možné. Aby si šlapal na jazyk. Vůbec ne, vůbec ne. Teď jste předvedl, že to zvládáte skvěle. Pojďme se podívat. Dvě ceny vám právě teď nabízím. Buď jsou to knihy,
Za prvé Tomáš Baťa z Blízka, anebo Osudy hvězd stříbrného plátna z nakladatelství Omega. Do soutěže věnovali knihy Dobrovský a pak tady máme víceúrovňovou logickou hru Vikingové v bouři. Do soutěže věnovala společnost Mindok. Co si zvolíte? Pětku. Vy jste rychlejší než já. Společenská hra, máte dvě. Děkuji. Pavle, gratuluju. Tak tedy, vaše páté a bohužel poslední účinkování je korunováno naprostým úspěchem. Vítězem dnešního kola České tajenky se stává Pavel. Pavle, gratuluju. Děkuju. Moc gratuluju. Františku, celkem 550 bodů, to je porážka asi o 88 tříd. Tady je 21 000 bodů dohromady. Tady teď bude hrát další kolo. On se určitě poučil. Uvidíme, nechte se překvapit. V každém případě, Františku, vám taky gratuluju. Děkuji za vaši účast, mějte se příjemně. Naschledanou. Pavle, vy budete mít strašně moc peněz. V této obálce máte přes 15 000, ale víte co? Abychom věděli, jak to dopadne s těmi penězi, které dnes může získat Pavel, tak na to se společně, doufám, všichni půjdeme podívat do směnárny. Ta dnešní směnárna nabídne poměrně dost peněz, protože pan Pavel vyhrál 21 000. Zároveň je to vaše úplně poslední směnárna. Protože jste po páté, tak František už se vrátit nemůže, tak to vždycky je v rámci našich pravidel, ale pojďme se věnovat vaší výhře. Vy máte v obálce zatím téměř 15 000 korun, no a plus těch 21 000, které dnes můžete nahrát, to může být slušná částka a můžete atakovat rekord novodobé české tajenky, kde hlídací babička Vlaďka získala téměř 35 000 korun. Tak když se vám bude dařit, stanete se historickým rekordmanem a tady si vás někam napíšeme. Ale uvidíme, jak to dopadne. Ale přece jenom musíme zopakovat fakta. 90 vteřin, 10 soutěžních otázek. První písmenko tam nebude, protože vy jste šampion, liga mistrů jednoznačně. Jedna správná odpověď, 2100 korun. Jste připraven? Jsem připraven. Naposledy a možná pak zase za půl roku. Ano? Tak pane Pavle, ať to dobře dopadne. Jdeme na první otázku a 90 vteřin. Nápor. Tlak. Jo. Silná stropní trám. Kláda. Trám. Ano. Pomílený člověk. Plout. Výborně. Nezralý mladík. Nevím. Čas je super. Cucák to byl. Prázdný vnitřek. Dutost. Byl jste blízko. Dutina. Labužník. Mlsoun. Gurmán. Domácí mučidlo připomínající kolo. Domácí mučidlo připomínající kolo. Rotopet. Jo, no vidíte, že to dopadlo. 33 vteřiny potěšení, drobná záliba. Konič, ne, konči to není. Dál. Libůstka. Libůstka. Máte dost času. Nesmyslnost. Nesmyslnost. Jestli nevíte, půjdeme dál. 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 Hříšník, pachatel. Pět vteřin. Tři. Nevím. Provinilec. Provinilec. Pavle, jste ve finále. Naposledy se rozhlédněte v našem studiu. Minimálně půl roku ho neuvidíte, ale ještě než odejdete, tak mám pro vás dobrou zprávu. Sice tady na naši zeď rekordmanů se nedostanete, ale i ta částka, se kterou odejdete dnes po pátém účinkování v České tajence, bude naprosto exkluzivní. A teď poslouchejte dobře. A schválně se budu dívat na vaše rysy, jestli roztajete. 22 685 korun. To je balzám. To je pěkné. Jste v ráji. Tato částka je zde a moc rád vám ji předávám. Děkuji. Musím říct, že těch pět českých tajenek s vámi jsem se velmi bavil a vy teď máte prostor a pojďte sem ke mně, vy jste skoro šampion. Tak tamhle do té kamery, nebo do té? Dobře, tady do té. Protože už to vlastně umíte, můžete to moderovat, můžete to režírovat, můžete psát tajenky, všechno. Tak to pojďte ukončit. Pojďte sem za mnou takhle. Opatrně, já tady mám stupínek. Tak, teď jste vyšší a postarejte se o ten závěr, jo? Řekněte, děkujeme, česká tajenka, já se loučím a tak dále. Pan Pavel. Děkujeme všem, kteří jste se dívali, ale já hlavně děkuju celému tady personálu, který se postaral o to, jak se tady krásně soutěžilo. Děkuji svým soupeřům,
kteří byli velice dobří. Mějte se hezky, dívejte se na příště zase. Počkejte ještě, dívejte se na příště na Českou tanku. Tak, nashledanou, dívejte se všichni, příště to bude také zajímavé. Dobře jste to řekl. Děkuju vám pěkně, mějte se hezky, nashledanou, dívejte se příště.